státí. Nemám tu pracovnici, to se to bude stříhat. Ne? No furt lepší, než ten tvůj prýskáč, co máš, protože to robí takové obraty. Hej! Už jsem ti to nechtěl pustit, aby ti to Můžeš, ale budu se mluvit o tredáky, to nebylo. Já jsem si ho chytneš. Ne, já jsem si... Já jsem si to zabil. Já jsem si to zabil.